Uběhlo už půl roku od vydání posledního Nothing Phoneu a mně přistál na stole další kousek z této série s pořadovým číslem 2. Tentokrát půjde o odlehčenou verzi s názvem Nothing Phone 2a, který se vešel pod 10 000 Kč a vy jste určitě zvědaví, jak na tom je. Na začátek vás jenom kratoučce zdržím, protože ne všichni vědí, co anebo kdo je Nothing. Nothing je společnost založená v roce 2020 ve Velké Británii Carlem Pejem, alias dřívějším zakladatelem značky OnePlus, který se po mnoha letech rozhodl z OnePlus odejít, no a založil si právě Nothing. K tomu mu dopomohla spousta známých osobností, mezi které patří známý youtuber Casey Neistat, CEO Redditu Steve Huffman a další. Dnes má Nothing zhruba 8000 větších či menších investorů, na svůj provoz vybral něco přes $250 milionů, no a svůj business model se snaží stavět na unikátnosti a příběhu. Ta spočívá hlavně v neotřelém designu, kde spojovacím prvkem je průhlednost do útrob telefonů či sluchátek. Glyph Interface, to jsou ony ledkové pásky na zádech telefonu a v neposlední řadě designová nastavba, kterou si nespletete s žádným jiným přístrojem. Z toho pramení i ono moto společnosti Let's make tech fun again, které se vám snaží prodat příběh o tom, že všechny přístroje jsou nuda, jenom Nothing z nich dělá něco, kdy vás začne používání techniky zase znovu bavit. No a jak už to bývá, když značka míří na emoce svých budoucích zákazníků, což dělá třeba i Apple či Samsung, rozkýve to emocionální kyvadlo oběma směry, no a nachytá na sebe jak fanatické příznivce, tak i odpůrce. Dopředu upozorňuji, že já jsem recenzent a ne stoupenec některého z táborů a i když mi Nothing své přístroje posílá a já si je mohu po recenzi nechat třeba pro další porovnávačky, nečekejte nějak přibarvenou recenzi, jako vždycky vám vyzdvihnu jak pozitiva, tak negativa, abyste se mohli správně rozhodnout pro svůj budoucí nákup. Ahoj, já jsem Petr Hudec a vítejte u recenze Nothing Phone 2a. A začnu rovnou i zmiňovaným designem, který je až na pár výjimek, jako třeba dávný HTC Exodus alias blockchainový telefon unikátní a nejinak je tomu i u tohoto 2Ačka. Teda aspoň z půlky. Za předpokladu, že si totiž zvolíte jeho bílou variantu. Ona černá, kterou právě držím v ruce, je totiž ze všech třech dosud představených telefonů Nothingu nejméně průhledná. No a já se ptám proč? Proč, když jsou průhledná záda signifikantní pro značku Nothing a naopak u dvojky se záda ještě zprůhledňovaly? Proč najednou jsou zase tmavší než u jedničky? V designovém manuálu, který jsem k telefonu dostal, se pak píše, že aby výrobce ještě více zaujal, vytvořil pocit asymetrie, kdy vrchní část a spodní část se od sebe liší. Dokonce mají záda podle designéra Massima Vignellise, doufám, že jsem to řekl dobře, jestli ne, tak se omlouvám, imitovat trasu metra v New Yorku, abyste pochopili, že komplexnost a propojení jednotlivých linek metra není o nic lehčí či složitější než komplexní propojitelnost elektroniky. No a škoda právě, že tento designový prvek jste schopni vidět spíše jen na bílé průhledné variantě telefonu nebo na mojí tmavé, ale pod nějakým silnějším osvětlením. Příběh se totiž potom možná asi tak trošičku mine účinkem. Tolik ale k oficiální emocionální lince a teď trochu technicky. Díváme se na zařízení s plastovým rámečkem, který je ovšem hodně zdrsněný a matný, což rozhodně oceňuji, protože na něm nejsou vidět sebe menší otisky prstů. Je docela příjemný na dotek a v ruce teda rozhodně neklouže. Na pravé straně na klasickém místě zapínací tlačítko a proti němu na opačné straně pak dvojice zesilování a zeslabování netypicky položená mnohem níže než u konkurence, což je fajn, protože pokud držíte mobil v pravé ruce, na obě tlačítka potom dosáhnete bez problému tady ukazovákem. Zpátky ale ještě na zadní stranu, kde dvojice kamer je malinko v netypickém rozložení vodorovně a na středu, což tak trošičku působí dojmem, jak kdyby měl telefon nějaký očíčka. Tohle je ale za mě hrozně fajn, protože telefon se teď vůbec nekýve třeba v situacích, kdy se rozhodnete, já nevím, ji také položit a rychle odepsat na SMS-ku, odmítnout příchozí hovor a tak dále. Doposud tedy samá pozitivá chvála. Z negativ, které jsou ovšem poplatné tomu, že se přece jenom díváme na dosud nejlevnější Nothing telefon, počítejte s tím, že kromě změny rámečku na plast se ořezávalo i na funkčnosti. Glyph Interface, což jsou tady ty diodové pásky, jsou zde jenom tři, a to asymetricky kolem fuťáků. Spodní pásky, které na minulých generacích indikovaly nabíjení, chybí také a celkově pak bohužel zmizelo i bezdrátové nabíjení. Opravdu jsme tak s Nothing Phone 2 v té low-endovější kategorii a s tím je potřeba počítat. Kdy se dá 5, ale spousta chvály, je display. Za 8 500, což je cena základní varianty 828, totiž dostanete 6,7 palcový AMOLED krytý Gorilla Glass 5 s Full HD rozlišením a na svou cenu velmi slušnou svítivostí. Výrobce deklaruje 700 nitů v manuálním režimu nebo až 1100 nitů v režimu vysoké svítivosti. Mně se podařilo naměřit 694 nitů v manuálu a 1025 nitů v automatickém režimu, což je při této cenovce slušné. Na sluníčku je pak displej slušně čitelný, mnohonásobně lépe než na v tom prvním Nothing Phoneu. Rámečky jsou minimální, 10bitové barvy opravdu pěkné a je vidět, že v tomto ohledu si dá Nothing Phone opravdu záležet. Snad jediná moje výtka k displeji míří ke čtečce otisků prstů, která když správně přečte prst, je rychlá, ale bohužel chybných pokusů o přečtení jsem napočítal mnohem víc, než je zdrávo. Tohle je ale něco stejně, co se softwarově dá pořád ještě opravit. Vlastně ještě na jednu věc bych málem zapomněl. HDR-ko je opět po vzoru plnohodnotného Nothing Phone 2 nebo koneckonců spousty čínských telefonů. To znamená, display HDR umí, no ale Nothingu se zjevně nechce splnit certifikační podmínky Netflixu. A tak si prostě zde filmy v HDR jednoduše nepustíte. A ne, nebojte se, nepřijde to aktualizací. Když jsem teď kontroloval Nothing Phone 2, HDR-ková certifikace tam pořád není. U hardwareu sadil Nothing na čip Mediatek 7200 Pro, na jehož vývoji se oba výrobci podíleli. Aspoň tolik říká oficiální zpráva. Osobně bych se spíš přikláněl k tomu, že půjde o to samé, jako je třeba v Redmi Note 13 Pro+. To znamená, že Mediatek vyrobil klasický 7200, který pro Xiaomi přetaktoval a pojmenoval 7200 Ultra a pro Nothing přetaktoval a pojmenoval 7200 Pro. Výsledky v benchmarkcích to totiž potvrzují a tak jde opravdu spíš jenom o takovou tu epizodní kapitolu v marketingu telefonu, že telefon je přímo navržený pro nás, pro vás, než abyste dostali něco extra, co třeba u toho Redmi Note 13 Pro Plus nedostanete. Nothing se pak chlubí lepší odpařovací komoru a zase, pokud porovnám zahřívání s podobnou konkurencí, s podobným výkonem, extra zahřívání se nedočkáte z jednoho důvodu. Nedočkáte se totiž žádného extra výkonu a tak si telefon spokojně a chladně vrní někde kolem 700 000 bodů v Antutu. Výkon je tím pádem zhruba třetinový oproti nejlepším možným telefonům a Nothing Phone 2a opravdu není telefon postavený na hry. Stačí pustit některý z graficky náročnějších benchmarků na větší detaily a rázem vidíte, že 7 frameů opravdu moc hratelných není. To ale neznamená, že byste si hry nezahráli, jenom prostě budete muset, podotýkám úplně stejně jako u konkurence s podobným výkonem procesorů, snížit detaily a nebo si vybrat na hry ve stejné cenové kategorii, třeba Poco X6 Pro s vlajkovým výkonem. Nothing Phone 2a je spíš telefon stavěný na ideální poměr výkonu a spotřeby a výrobcem je prezentován jako dvoudenní telefon s poprvé integrovanou 5000 baterkou, což je zase u konkurence takový průměr. A to se vám při troše štěstí opravdu podaří z telefonu vymáčknout, teoreticky i kvůli displeji. Jehož frekvence je schopná spadnout papírově ze 120 i na 30 Hz. No a protože Always On tu není a úsporný procesor naopak ano, opravdu se těch 2 dnů můžete při troše snahy a střídmosti používání dočkat. Mohlo by to ale být ovšem i lepší, kdyby fungovalo lépe dynamické přepínání frekvence displeje. Ten totiž tvrdošíně jede v automatickém režimu ve 120 Hz a neklesne, pokud se na něm nic neděje. A je jedno, jestli jste na domovské obrazovce, v nastavení a tak dále. Jeho obnovací frekvence dropne až v některých aplikacích. Třeba při prohlížení fotek zase jede non-stop 90 Hz, i když na displeji je stále to stejné. V YouTube pak pochopitelně na 60 Hz ve full screenu a pád na 30 Hz, což by měl telefon teda umět, jsem neviděl ani jednou. No a takhle bych mohl jít aplikaci po aplikaci. Nulová interakce s uživatelem i obsahem. K nabíjení potom ještě doplním, že v balení už pak tradičně chybí nabíječka a jeho rychlost je 45 W, což v řeči čísel znamená zhruba 50% baterie za nějakých 20 minut. Teď se dostávám k druhému silnému argumentu, proč podle výrobce Nothing Phone 2a, ano. Tím je software a jeho podpora. 2ačko přichází na Androidu 14 s nastavbou Nothing OS 2.5 a slibuje 3 roky velkých aktualizací a 4 roky bezpečnostních západ, což ve chvíli, kdy Xiaomi, Vivo, Oppo, Realme najezdí na 4 roky, je takový fajn průměr za Asusem a jeho 2 roky na chvostu podpory. Když bych měl ohodnotit nastavbu jako takovou, tak Nothing se rozhodně zaslouží pochválit za neotřelý přístup, ať už právě s ohledem na unikátnost, včetně třeba fontů, kdy jasně i na displeji poznáte Nothing, a pak za dalších pár takových šikovných featurek. Nejvíce mi asi líbí widgety, které se akcentují ještě o to, že vidíte třeba nabití vašich sluchátek, pokud teda máte pochopitelně ty od Nothingu. A pak je zde celý systém pásků Glyph. To jedni budou považovat za plus, druhý zase za pouťový gimmick. Volbu nechám každopádně na každém z vás. Rozhodně berte v potaz, že oproti minulým modelům je zde už avizované pásků prostě daleko méně. Pak také, že jsou pochopitelně umístěny na zadní straně, což vyžaduje jediné, pro jejich funkčnost je potřeba, aby telefon byl položený displejem dolů. A to zase není úplně tak šálek kávy každého uživatele. Když jsem dával minulé na Twitteru alias X teda dotazník, pro koho jsou tyhle ty pásky u Nothingu 2 důležité, 85% z vás odpovědělo, že pro vás ne. No a pro ty z vás, kdo jste odpověděli, že ano, asi bude opravdu mrzuté, že se u 2A odlehčovalo na nejsignifikantnějším prvku celé značky. Tím, že chybí spodní pásek, přijdete třeba o animaci nabíjení nebo zjištění jejího stavu, když takhle do telefonu drcnete. Stále si ale můžete nastavit třeba odpočet nebo notifikace z vybraných aplikací na pásek Glyph, no ale protože je zde jediná možnost upozornění na jediném místě jednoho pásku, postrádá stále nastavení více jak jedné aplikace smyslu, protože už pouhým mrknutím na pásek nerozeznáte právě z které aplikace ta notifikace přišla. Také se za půl roku nezměnila další mnou vytýkaná věc, nebo ne vytýkaná, ale předpovídaná, a to integrace aplikací třetích stran do prostředí Glyph. Prodeje telefonů Nothingů jsou zkrátka tak mizivé, že vymýšlet a vyvíjet speciální funkčnost pro Glyph se prostě žádnému vývojáři nejspíš nezaplatí. I po půl roce se tak můžete dívat stále na 2 podporované aplikace Uber a Zomato. Zmizela také mimochodem i červená dioda značící nahrávání při videu, a tak abych pasáž o softwaru nějak zakončil, vlastně mě nijak ani zvlášť nepřekvapilo, že jsem narazil, stejně jako u předchůdce, i na celkem dost nepříjemných záseků prostředí. Ty jsou ovšem ale tentokrát hodně nahodilé. Je vidět, že oproti táhlým animacím, kde sem tam nějaký drop frameu schováte, výrobce prostě preferuje rychlost a svižnost, a tam, když frame vypadne v té animaci, působí ta animace prostě opravdu nepěkně. Swipování mezi jednotlivými obrazovkami s ikonami je svižné, stejně tak jako notifikační centrum nebo ovládací centrum, ale animace se začnou sekat ve chvíli, kdy začnete spouštět aplikace anebo z nich vyskakovat. Také se narazil na pár nepříjemných seků při výjíždění softwarové klávesnice nebo při přepínání mezi jednotlivými foťáky. To zkrátka úplně na takovou tu příkladnou optimalizaci nevypadám. Pochopitelně, ale tohle vylepšit můžou další aktualizace, ale u telefonu s nějakými 700 000 body v Antutu a 12 GB operační paměti u té mé varianty bych prostě zkrátka čekal víc. Sestava foťáků je poměrně jednoduchá a přesně jede ve šlépějích svých 2 předchůdců. Jen se pochopitelně trošičku šetřilo na senzorech. Zatímco širokoúhlý senzor je ten stejný GN1 od Samsungu jako u obou předchůdců, u hlavního foťáku se místo IMX 766 u Phone 1, následně IMX 890 u Phone 2 tentokrát šáhlo po GN9 také od Samsungu a pochopitelně na fotkách je to znát. Ani ne tak přes den, kdy jsem porovnával Poco X6 Pro, Redmi Note 13 a všechny generace Nothing Phoneů, jsem dostával plus minus stejné výsledky. Jednou byl lepší ten, podruhý zas ten. Jenom u nového Phone 2a jsem si všiml, že poměrně často fotky přeexponovává a dost agresivně také v softwarovém doostřování. A pak vypadá fotka strašně tak přeprocesovaně. Někdy ovšem zase naopak ostrost chybí. Ono to není znát na displeji telefonu, ale když přenesete fotku do počítače a zobrazíte jej ve 100% velikosti, chyb je prostě vidět spousta. Na druhou stranu pořád jsme v kategorii, v jaké jsme, a o parník dál byl pouze Nothing Phone 2a, jakož to samozřejmě jednou tak dražší telefon, takže no big deal. Horší už to bylo večer, kde jsem úplně u fotek spokojený nebyl. Respektive telefon kopíruje cokoliv, co najdete ve stejné řadě, jenom s tím rozdílem, že opět až zbytečně moc fotky přeexponovává a přeostřuje a někdy ujítne úplně někam jinam. Třeba v pasáži Slovanského domu, kde udělal telefon z opravdu tmavé zahrady s ambientním osvětlením den. Nebo schválně se podívejte zase k Churchillovi na hlavní fotoaparát, kde jsem už kromě zmiňovaného Poco X6 Pro, Redmi Note 13, Nothing Phone 1 naopak vytáhl ještě o 2000 levnější Moto G84, právě kvůli stejnému typu hlavního senzoru GN9. No a podívejte se, jak si se stejnou scénou poradila ona. A podotýkám, že Motorola jsem záměrně neaktualizoval, aby někdo zase neříkal, že testuji měsíce odladěný telefon versus nějaká novinka. U hlavního nádraží si naopak zase versus veškerá konkurence vedl Nothing Phone 2a stejně, a abych je jen nekritizoval, byla i místa, kde fotka byla na svou cenu dobrá. Jenom nepřibliž vám těch 100%, pak už zase chyby najdete, ale na použití na displej mobilu je to v celku fajn. Širokouhlý senzor je použitelný jenom za dne, večer s ubývajícím světlem už značně ztrácí, ale takto jsme koneckonců zvyklí v této kategorii a nic moc je potom portrétní režim, kde opět je vidět velmi silný procesing, který zničí pleťovku. No a konečně video. Telefon umožňuje natáčet až ve 4K při 30 snímcích za vteřinu. Slušná optická stabilizace, ale problémem je neustále přeostřování, pokud nemáte před sebou nějaký výrazný objekt zájmu, na který by se telefon soustředil. Ještě než vynesu finální ortel, řeknu vám ceny a dostupnost. Za základní variantu 8128 dáte 8490, 12256 vás pak vyjde na 9990 a oba telefony by se měly začít prodávat kolem 10.3. a link pod videem dole dávám tentokrát k zelenému, takže ať už nakoupíte přes tento link cokoliv, podporujete tvorbu na tomto kanále. A koupit či nekoupit? Pochopitelně, stejně jako u Nothing Phone 2 bude hodně záležet na tom, jak moc velký fanoušek značky ve vás třímá, jak moc chcete vyzkoušet něco nového, nebo jak moc se chcete odlišit. Problém je, že ono odlišení je u telefonu základní kategorie a v rámci diod a malé průhlednosti černého krytu ještě ve své největší odlišnosti prostě značně ořezané. To je něco, jak když si koupíte oktávku RS a když s ní přijedete driftovat uprostřed dne do Pařížské, zjistíte, že ostatní tam driftují v lambech. Po případě si koupíte na Chodově kabelku za posledních 20 000 korun a když ji vynesete zase do té pařížské se ukázat, zase zjistíte, že proti vám chodí jedna žena za druhou s Birkinkou, Chanelkou, Diorkou a tak dále. Ono zásadní odlišení potom totiž tak nějak vyprchává. Fanoušci značky mě teď určitě zase sežerou, ale je potřeba ono kyvadlo vrátit zpátky někam doprostřed a uvědomit si, že Nothing Phone 2a je telefon střední třídy, kde existuje vždycky spousta kompromisů. No a je otázkou, zda když musíte řešit velké kompromisy v rozpočtu, to znamená, zda si jako výrobce rozhodujete, zda dáte do telefonu lepší hardware nebo lepší foťáky, utrácíte rozpočet za extravaganci v podobě diod a průhledného krytu a ještě to navíc uděláte prostě jenom na půl, když je to věc, která vás odlišuje od konkurence. To znamená, že ten váš hlavní key selling point se tak prostě nějak vytratí. Asi něco jako kdybyste doma měli napnutý rozpočet a přemýšleli jste dřív, jestli zaplatit složenku za plyn nebo za elektriku, no a nakonec jste to vyřešili tím, že jedete na Eurovíkend do Paříže. Ne teda, teď už řečně moc dlouho. Takže Nothing Phone 2a mi dává jediný oprávněný smysl ve své základní variantě 8128 a to jedině za předpokladu, že chcete něco jiného. Chcete dlouhou výdrž, mimochodem velmi dobře hrající stereo repráky, slušně svítivý displej a dobrou podporu s velmi rychlými aktualizacemi. I tak ale tam najdete spoustu konkurence. Naopak vyšší variantu bych nebral, protože jenom o 200 dražší je třeba OnePlus Nord 3 a pouhých 800 si připlatíte na Xiaomi 13T, což jsou v obou případech zase dramaticky lepší telefony. Tak jo, to je všechno o novém Nothing Phone 2a. Jestli se vám to dneska se mnou líbilo a chcete podpořit YouTube algoritmus, dejte like či odběr kanálu a nic dalšího už vám neunikne. Díky hrozně moc za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.